Ahoj, tady je MolX. Tady je jeho další let's play na Minecraft. Minule jsme skončili tady, takže já bych pokračoval těžením. Takhle. Tak já to tady takhle zabedním. Aby to nějak vypadalo. Takhle. Ano, správně. Takhle. Tak, tady je devítka. Začíná se stmívat, což se mi nelíbí. Podívám se, na jakou to mám tu. Na easy. Já si myslím, že první noc přečkáme na peaceful. Tak. Takhle. Tak. Další. Tak. Takhle. Tak. Do prčit, našel klump. Ač. Trošku si zase zesilím hlas, abyste mě slyšeli. Do prčit, tak já si dám tu. Dám peaceful. No a já bych... nevyrostla nám stromy. Sakra. Tak, abychom mohli... nebo tak já si udělám louče. Tak. Takhle. A tak já se s váma zatím loučím a uvidíme se, až vyrostou stromy.